Dobrý večer, je po 19. hodině, takže je jasné, co vás teď na pětce v příštích 50 minutách čeká. Debata k prezidentské volbě. Kolem této historické události, kdy si Češi poprvé volí svou hlavu státu přímo, začíná opravdu vážně přituhovat. Ministerstvo vnitra vyřadilo z 11 uchazečů Janu Bobošíkovou, Vladimíra Dlouhého a Tomio Okamuru kvůli tomu, že údajně měli příliš mnoho neplatných podpisů pod svými přihláškami. Zřejmě budou následovat soudy, možná se prezident bude nakonec volit v jiném termínu, někdo už také volá po úplném zrušení celé přímé volby. Fraška? Možná. Drama? Určitě. O tom všem budeme dnes diskutovat s kandidátkou Zuzanou Roitovou a já opět spoléhám na vaši vydatnou pomoc. Čekám vaše dotazy a názory na telefonní lince 220 802 30. Jsme také na Skypeu, který můžete využít i pro videopřenos. Připravená je rovněž linka pro SMSky na 725 802 30. E-maily můžete posílat na voliteprezidentovi@5.cz a psát se dá i na náš facebookový profil. Tak se do toho pusťme. Já jsem rád, že zde v krátké historii pořadu mohu podruhé přivítat kandidátku Zuzanu Roitovou, někdejší lékařku, později ministryni spravedlnosti. Také, ježišmarja, to jsem řekl, to bylo nespravedlivé. Ministryni zdravotnictví pochopitelně v tašovského vládě, později europoslankyni a nyní kandidátku na prezidenta. Omlouvám se za tu změnu funkcí a díky, že jste přišla. Dobrý večer. Já doufám, že to bude podobně výživné, jako to bylo naposledy, kdy jsme tu spolu byli, a spolehám i na vás, na diváky, že nás tom nenecháte a budete volat a psát a říkat své názory. A ono, myslím, bude o čem mluvit, protože ta volba se skutečně velmi zamotala. Jak to prožíváte, tu, řekněme, frašku kolem těch podpisů? No, já bych to nenazvala fraškou. V první řadě já bych využila toho, že bych chtěla poděkovat těm lidem, kteří mě pomáhali ty podpisy sbírat, těch 5000 dobrovolníků, kteří už předtím vlastně mě psali na e-maily a vyzývali mě k té kandidatuře. A tito lidé opravdu velmi odpovědně debatovali s těmi svými přáteli a známými a sbírali ty podpisy. A to se projevilo i na té chybovosti, která byla úplně nejnižší. V tom prvním kole 4%, v druhém pouze 3%, takže já moc děkuju. Myslím si, že ta poctivost se vyplácí, ano, a je to hrozně hezká zpráva, že poctivost se vyplácí a také se vlastně ukazuje, že ten, kdo vsadil na to, že sbírá ty podpisy za peníze, takže může ne vždycky dobře dopadnout. To narážíte na Vladimíra Dlouhého, říká se, že to může být ten motiv, že lidé prostě motivovaní 20 korunou za podpis začali dopisovat kačery Donaldy a podobně. Proč jste nechtěli, vy jste tušila, že by to mohlo dojít do takového stádia? Bála jste se toho, když to vůbec začalo? Já jsem to považovala takové myšlenky úplně vlastně za rizikové a zároveň i za neférové svým způsobem. Ne vůči panu Dlouhému samozřejmě, ale vůči mě, protože já jsem považovala vlastně ten sběr podpisů a nazbírání těch 50, v mém případě 80 tisíc podečtení, méně než 80 tisíc podpisů za jakési primárky. Takže pro mě to byla velká výhoda, že ty podpisy jsme mohli sbírat. Tak každý tu předkampaň pojal jinak, někdo více marketingově. My tu máme teď prvního volajícího a máme ho přes Skype a dokonce s videokamerou nainstalovanou, takže se podíváme tváří v tvář. Vítejte ve vysílání a prosím o stručný jasný dotaz. Dobrý den, já vás taky vítám. Já bych se chtěl na něco zeptat, jestli mě paní mohla vysvětlit, jak je to možné, že třeba v Liberci máme paní samosoudkyní, která teda za zabití člověka, to se stalo, že holka šla teda se svojí mámou, bylo terénní auto velký, tento kluk jí mámu přejel a dostal 400 veřejných prací a já jsem dostal za pár korun alimentů 7 měsíců s podmínkou na 12 a ještě mě sebrali zbrojní průkaz. Dobře, takže váš dotaz je na budoucí potenciální prezidentku, jak je toto v našem státě možné. Já jsem vám v úvodu řekl, že jste byla ministryní spravedlnosti, nebyla, ale zdravotnictví, takže byste mohli možná více byla způsobila odpovědět, ale co tomu říkáte? No tak podle toho, co ten pán povídá, tak je to velmi zvláštní a v každém případě by bylo důležité, aby se odvolal, aby žádal vyšší instance až třeba k tomu nejvyššímu soudu, aby se odvolal, protože ten to může prošetřit. Já samozřejmě k tomu nemůžu nic říct, než to, že jako jemu se mi to zdá samozřejmě divné. Máte vy sama důvěru v český právní systém, že je schopen se tento člověk dostat ke spravedlnosti přes všechny ty instituce? Já myslím, že čím vyšší ta instance, tím ano, ale tak se to úplně bagatelizovat nebo zjednodušit nedá. V každém případě jsou soudci, kteří jsou nesmírně spravedliví a pečliví a také jsou tací, kteří mohou být i uplatní. To je vlastně i ten důvod, proč zvoláme po tedy určitých úpravách a změnách. Takže ano. Tak to bývá. Lidé jsou různí. Máme tady telefonát a určitě bude také různý a jiný, než jsme zrovna slyšeli. Dobrý večer ve vysílání. Dobrý večer.
Já bych chtěla pozdravit paní Rovitovou, je moje kandidátka a souhlasím s ní v tom, že ta volba prezidenta není žádná fraška. Fraška je to pro pana Šťastného a pro celou ODS. Držím vám palce, paní Rojcová. Děkuji. Tak to byla slova podpory narážející na výrok Borise Šťastného, poslance ODS, který už se nechal slyšet, že by bylo možná nejlépe nechat celou volbu zrušit. Tak já jsem to nezaznamenala, protože jsem skoro pořád na cestách. Teď jsem právě dorazila z Hradce Králové. Ale samozřejmě, že asi nelze zrušit tu přímou volbu, jinak si to lidé přáli a politici jim vyšli vstříc, ale vyšli jim vstříc takovým způsobem, aby to bylo vlastně až na poslední chvíli a nepřipravili to řádně. A ten prováděcí zákon skutečně já také považuji za ušitý velmi horkou jehlou. Nebylo tam žádné připomínkové řízení. Například bylo možné udělat i jakýsi vzorek sběru podpisu, aby se zjistilo, jaká je vlastně chybovost a správně to naměřit. Takže já ten zákon opravdu také považuji za velmi tedy nekvalitní. Jaký, ale za frašku to nepovažuji. Jaký váš teď odhad situace do toho ledna? Měli bychom volit 11. ledna. Myslíte si, že se vše stihne tak, že to skutečně proběhne? To já těžko mohu odhadovat, protože to nezáleží na mě, ale záleží to na těch lidech, kteří vlastně dokonce i plánovali, že se budou soudit a že budou tu přímou volbu nějakým způsobem natahovat, diskreditovat. Takže to je otázka na ně. Odhad. Já jsem chtěl jen v podstatě typ. Z toho, co jsem dneska zaslechla, tak si myslím, že minimálně do toho 13. prosince nebude jasné, kdo skutečně je způsobilý být kandidátem. A potom samozřejmě, pokud se budou odvolávat k tomu ústavnímu soudu, no tak záleží také na rychlosti jeho rozhodování, ale já bych dávala přednost té pečlivosti jeho rozhodování před rychlostí v tomto případě. Dobře, takže je možné, že se to protáhne, aspoň tak tomu rozumím v těchto slov. A vítám zde ve vysílání dalšího diváka. Dobrý večer, prosím o jasný, stručný dotaz na paní Rojtovou. Nebo váš názor? Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře. Dobrý večer, já jsem se chtěla zeptat paní Rojtový na její názor nebo osobní postoj k homosexualitě a otázce potratu. Díky moc za tento dotaz, to je palčivé téma, zejména vaší lidové strany, tak jaký je váš osobní postoj v tomto? Já si nemyslím, že to je palčivé téma lidové strany, ale je to téma, tak většiny křesťanských stran řeší téměř křesťanští. Já bych řekla, že to řeší křesťané. KDU-ČSL není konfesní stranou, není konfesní politickou stranou, ale samozřejmě jako praktikující katolik na to mám svůj názor. Pokud jde o potraty, já bych jako prezident nepodepsala zákon, který by liberalizoval interrupce. Současně ale jsem známá tím, že zásadně dávám přednost nebo zdůrazňuji nutnost osvěty a výchovy v rodinách a osvěty, která je strašně důležitá. A samozřejmě hledání cest, které pomohou těm ženám, které se dostanou do takové situace, volit jinou alternativu než zabití dítěte, protože s tím samozřejmě právo na život od narození, od početí do přirozeného konce. A takže podporovala jsem aktivně baby boxy, organizovala jsem křesťanskou poradnu v nemocnici milosrdných sester Karla Boromejského a tak dále. A pokud jde o homosexualitu, tak to je spíše otázka možná pro nějaké specialisty. Tak spíše registrované partnerství, ano, ne? Pokud jde o můj názor, tak oni mají registrované partnerství. Já jsem prosazovala, aby tam nebyla žádná pozitivní diskriminace, že zrovna jenom ti, kteří jsou homosexuálové, tak mají právo. Máme už další volici, tak jenom krátce, čili tak, jak to nyní je, to vám vyhovuje v naší nastavenou, naší republice. Já myslím, že ta paní se ptá na podstatnou věc a to je, já si myslím, že by měli být tito lidé diskriminováni, ale zároveň nepozitivně také povyšováni a já bych tedy nesouhlasila s adopcí. Pro tyto páry. Ano. Dobře, máme tady dalšího člověka na drátě. Já vás vítám v přímém přenosu a prosím o dotaz. Dobrý večer, pane redaktore, zdravím i kandidátku na prezidentku. Dobrý večer. Tady Hanus Děčínská, já mám na vás, paní kandidátko, jednu potěšující zprávu. Buďte rádi, že jste se zbavili pana Kalouska, že u straně lidový nedělá ostudu. To je moje první připomínka. A když jste tam mluvili o tom, že vlastně ty zákony nebyly zpracovány tak, jak by si asi lidé představovali, tak já největší problém vidím v tom, že jsou zvýhodnění kandidáti za politické strany, přičemž každý ví, jak český národ teď prostě jaký má postoj k politickým stranám.
spatřujete vy také jako já v tom určitou nespravedlivost, když oni vlastně nemusí sbírat žádné podpisy. Děkuji moc za odpověď, mějte se hezky. Děkujeme také za otázku, tak prosím. Já to nepovažuji za nespravedlnost, tak to je nastaven ten ústavní zákon, i když si jsem vědoma toho, že ty politické strany si to takto připravily. Já už jsem říkala, že já jsem považovala za výhodu, že mám možnost, že ten zákon umožňuje vlastně sbírat ty podpisy přímo od voličů. Dobře, není to nespravedlivé. Ta první část otázky byla velmi zajímavá, indikovala zbavení se výhodu KDU ČSL, že se zbavila ministra, dnešního ministra financí Miroslava Kalouska. Jak vy vzpomínáte na poměry v Lidové straně v době, kdy tam bratr Kalousek byl s vámi? My jsme neměli jaksi stejné názory na mnoho věcí, jak na program, tak i na styl politiky, a já bych řekla, že je opravdu velmi dobře, že KDU ČSL je dnes vlastně novou trošku stranou, kterou ovládají mnohem více mladí lidé s jasnými vizi, nespojení s žádnými kmotry a s žádnými prostě věcmi, které by mohly tu stranu dnes ohrožovat. To je strašně dobře. Máme tady další telefonát, tak já vás vítám, prosím. Dobrý večer, paní Rutová. Prosím pěkně, já řídím stejně jako vy názory Nová lidové strany. Lidové strany Nová, v který byl zapojen můj otec normálně a která byla likvidována po 40. roce, de facto. Měli jsme v té Nová taky ministra zdravotnictví, který jako tak nějak za nic nestál, že jo. Byl učený Nová vode. Já vás poprosím o dotaz než nějaký výlet do historie ano, vaší otázku, rodiny. Otázku, prosím, si to je, ano. Je mi s podivem normálně, že jsem se teprve tady dozvěděl normálně, že kandiduje našeho prezidenta, poslancem Berek normálně, jeho skán byl fašista. Vysvětlete mi to, jak je to možné, že se to stalo, že jste zachytili tu věc a jestli, že bude Benešový dekretu neměl nárok ani normálně na ten orlík. Já jsem nerozuměl, můžete zopakovat, čí tchán byl fašista, kterého z kandidátů? Prosím tě, pan Schwanzenberg. Pan Schwanzenberg, já připomenu, že... Pan normálně, ve vašem pořadu jsem se dozvěděl normálně, že byl jeho tkán fašista. U nás určitě ne. Každopádně otec pana Schwarzenberga byl mezi těmi zástupci církve, který vyhlašovali před Mnichovem věrnost Československé republice, aby bylo spravedlnosti učiněno zadost této situaci. Jak se díváte na to, nebo máte povědomí o tom, že by tkán Karla Schwarzenberga byl fašista a vypořádání z minulostí v tomto případě? Tak jednak jsem o tom neslyšela, nevím o tom. Za druhé bych ctila to, že děti nemohou za své rodiče, a myslím si, že to bude spíš nějaká dezinformace. Dobře. A jinak já musím říct, že já si pana Schwanzenberga jako osobnost vážím. Máme tady v tuto chvíli pravidelnou anketu. Ptali jsme se lidí na ulici, zdali může být žena na Hradě. Myslíte si, že by na Hradě mohla být žena jako prezidentka? Může tam být kdokoliv. Lesby ne. Mohla, ale jiná. Taková neexistuje. Nevím, snad ano. Proč by nemohla? Jo, určitě. Mohla, musela by to být ženská člověk. No, spíš si myslím, že ne teda, protože společnost je trošku mužsky orientovaná, takže myslím, že to nevyhraje. Tak jako každopádně by mohla být, jako proč ne? Mohla. Někdo říká, že po těch dvou silných mužích, kteří po listopadové politice udávali z Hradu tón, že by žena mohla Hradu slušet, sázíte na tuto náladu, která by mohla být mezi voliči? Tak já na nic nesázím, já sázím na své zkušenosti z té vrcholné české i vlastně evropské politiky a na své zkušenosti a na svůj celý život, a jinak bych byla hrozně ráda, kdyby se lidé více než na to, co slibují kandidáti, dívali na to, jaký jsou to lidé a jakým způsobem se stavěli k řadě věcí v té nedávné minulosti. A bez ohledu na jejich pohledy. A bez ohledu na jejich pohledy. Jinak já jsem přesvědčená, že ženy samozřejmě do politiky velmi patří a že ji tedy kultivují. Dobře, máme tady dalšího volajícího. Já vás vítám v přímém přenosu při pořadu Volejte prezidentovi. Dobrý večer. Dobrý večer, takže mohu položit dotaz? Můžete, čekáme na ní. Výborně. Já nejdřív musím souhlasit s tím, že děti nemohou za rodiče, ale máme tady případy z historie, že rodiče dětem byli zavražděny. Byly tady případy, byste si nemohla vzít manžela, jako to bylo u Zátopku, tak to bylo třeba u nás, jo. Nebo že by vás vyhodili ze školy, zakázali vám studia. To je můj případ. Já mám doklad na to, že nesmím studovat, nesmím mít vzdělání. Ano, kam míříte? Jo, třeba 28 dní mě nedali najít státní bezpečnost, 4 dní mi vypli vodu a takovýhle. Rozumím, a teď vás poprosím o dotaz. A dotaz je ten, já jsem strašně šťastný, že minulý týden v televizi byl jeden soudruh komunista, který řekl, že ten státní rozpočet vláda co dělá, že ty komunisti by měli na Václaváku vyset na kandelábrech,
to se zachytili všichni. A že by se jim měl zase zabavit majetek, jako z národní, tak tady už jednou bylo. To bylo, to proběhlo v televizi Nova, tak to nějak... To se ukázalo jako dezinformace, jako zneužití facebookového profilu. Já to použiju vaši zkušenost a váš názor k tomu, abychom se popovídali se Zuzanou Roitovou o vypořádání s komunisty a možná k té nové vlně komunistického vzedmutí. Konec konců pan Bubeníček je hejtmanem Ústeckého kraje, to je první komunista v takto vysoké pozici. Jak se na to díváte? Tak já jsem z toho velice smutná. Chci věřit, že to je revolta ze strany občanů a že ti občané, co je volí většinu, neznají jejich program, protože by se tam dozvěděli, že cílem je budovat socialismus, což je v rozporu s tím tržním nebo sociálně tržním hospodářstvím, které je i podmínkou vlastně našeho členství v Evropské unii. A směřujeme tam 20 let. Další problém je, že tam skutečně v tom programu jsou věci o kolektivním vlastnictví a tak dále. Prý by tam nechali jenom ty karty a různé výhody, co lidé mají, to myslím platební karty a supermarkety, jsem se dočetla v tom programu. A takže to mě vadí, ale na druhou stranu je to prostě zvižený ukazováček nebo pěst, která říká, že by se lidé měli zpamatovat. V první řadě tato vláda by se měla zpamatovat. Dobře, říká Zuzana Roitová, máme tady na drátě dalšího volajícího. Vítám vás ve vysílání a čekáme s kandidátkou na prezidenta na váš srozumitelný dotaz. Dobrý večer. Když jste předsední, byste si měli jako zjít zpátky, no byla paní Wolfová tady, když se potom jednalo o těch, o tom Schwarzenbergovi. Prosím pěkně, druhý dotaz, který mám. Jak by se postavila paní prezidentka normálně k tomu normálně, kdyby se mělo jednat ještě o majetky z první republiky, kdy akcionáři normálně přišli prostě, jo, děkuju, stručný, já rozumím, poprosím o stručné dotazy a když už se opakuje po druhé, tak už úplně nejstručnější, já vám rozumím, majetky z první republiky, to je prolomení restitucí před 25. únor roku 48 například, můžeme to takhle pojmout. No, já myslím, že není možné prolamovat právo na majetek, který je prostě před účinností určitých zákonů a pokud by něco k něčemu takového došlo, tak tady máme samozřejmě i ústavní soudy a nejvyšší soudy, které by toto rozhodovaly. Pokud o mě, já velmi ctím tedy neprolomitelnost těchto věcí. Tak a není to ani možné. To podstatné, co divák chtěl slyšet, osobní názor Zuzany Roitové, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Doufám, že jsme vás nestratili a pakliže ne, tak si slumte televizi. Tak povídejte. Mohl bych se optat, no jistě. Proč po 72 letech byla zavedena Heinricha Jáda, jako to je panem Langrem, který mu nakreslili tykadla a je za to člověk souzený, že se za to vraždilo. Tak dobře, děkujeme. Vidíte, takovéto paralely Heidrichiáda a tykadla namalovaná nad tvářemi politiků. Jak vnímáte tuto kauzu a použila byste tento příměr? No, to je absurdní příměr, samozřejmě se vůbec nedá v ničem srovnávat. Pokud jde o ta tykadla, já mám proto určité pochopení a teď mám vždycky problém to slovo tykadlo říct, protože ho používám pro ten svůj šestý ženský smysl a teď se bojím to říkat. Máte tykadlo, nevidíte? Takže já si myslím, že ten trest, který dostal pan Smetana, není přiměřený. Vadí mi, že ho soudila vlastně manželka toho politika, který se cítil postižen, ale samozřejmě zasahovat do těch soudních procesů není úplně vhodné a je to nešťastná záležitost. A kdyby na to přišlo, dala byste mu milost, kdybyste byla prezidentkou? Mně se líbí, že se to vlastně překlopilo do té humorné části, že už vlastně teď všechny ty billboardy jsou stykadly. Do humorné části, ale pan Smetana sedí, dala byste mu milost? Já jsem říkala, že milost patří samozřejmě pouze těm, kde by bylo prokazatelně to potřeba udělat z humanitárních důvodů. U pana Smetany tam ten humanitární důvod nevidím, ale také jsem řekla, že si myslím, že by to byla asi jediná výjimka, o které vím, že bych možná opravdu ji udělila právě proto, aby tady ta věc skončila, protože je to opravdu trapné, jakým způsobem to probíhá. Říká europoslankyně a především kandidátka na prezidenta Zuzana Roitová. Sledujete pořád Volejte prezidentovi na televizi Pětka. Volejte nám své dotazy a názory, říkejte nám, koho budete volit na telefonní číslo 228 02 30 a na všechny, využijte všechny ostatní komunikační kanály, neodcházejte od obrazovek, za chviličku jsme zpátky. Dobrý večer znovu, vítejte zpátky u přímého přenosu živé interaktivní debaty Volejte prezidentovi. Máme tu kandidátku na prezidenta Zuzanu Roitovou a jsem rád, že hojně voláte, čili není divu, že na drátě je další divák. Dobrý večer. Prosím o otázku. No, halo? Ano, nestratili jsme vás, tak je to skvělé. A teď prosím o stručný dotaz. Dobrý večer. No, dobrý večer.
Poslouchám. Halo, slyšíme se? Ano, slyšíme a vy už mluvte. No, tak prosím vás, mě by zajímalo jedna věc. Za posledních, já nevím, 20 let, nebo za posledních 10 let se stále jako zjímá obliba komunistů, že se lidi stále vrací k tomu, co bylo. Já jsem zprvu volil pravici, pak chvíli levici a dneska už nemám volit nikoho. Prosím vás, co uděláte proto, aby se tady dělalo už konečně něco pro lidi, jako vláda, parlament, aby jsme nebyli jako ty beraní. Mrzí mě to, protože 20 let demokracie a my stárneme a dobře, rozumím, co bychom pro to měli, co by proti mě, tomu. Protože žádná budoucnost v tomhle státě není. Já vám rozumím, díky za názor, doplňující otázku. Vaše motto předvolební je, že Česká republika je chronicky nemocná korupcí, tak v tom se možná můžete o to odpíchnout k odpovědi. Děkuji a já si myslím, ano, že na tu aroganci a neschopnost a lhaní je potřeba reagovat, jak já mám ten recept, samozřejmě mluvit pravdu, pracovat a nekrást. A samozřejmě, že prezident nemůže všechno, ale může nastavit určité klima ve společnosti, kdyby nemělo být trapné o těch věcech hovořit nahlas a dbát na to, aby se ty věci skutečně řešily a mluvilo se o nich. Jak já říkám, chodí na stůl i prezidentovi zprávy BIS a jiné zprávy, nevládní organizace také o tom informují a já jako prezident bych to nepodceňovala a prostě neignorovala. Naopak bych... Pečlivě byste zatím... svodky BIS studovala. Ano, samozřejmě. Ano, a žádala bych, aby se tím ministři a případní další politici vážně zabývali. Jinak pokud jde o tu starost o člověka, tak já bych velmi ráda, aby vznikl systém, v rámci kterého každé důležité vládní rozhodnutí mělo nebo bylo doprovázeno analýzou dopadů na kvalitu života našich lidí, nejenom do státního rozpočtu. Dobře, děkuju. Máme tady dalšího volajícího, tak prosím, jsem zvědav, co máte na srdci. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Novotný z Brna, zdravím do studia, zdravím paní doktorku. Chtěl bych se ptat, co paní doktorka, v případě, že bude zvolena jako prezidentkou, co udělá pro reformu soudnictví, proti špatným soudcům, jejich možné odvolatelnosti, pro to, aby nechtěli obrovské finance a ještě navíc dále, aby jejich morálka byla na té úrovni, aby skutečně dávali morální vzor obyvatelům a slyším stále o tom, jak jsou podplatitelní. Já vám rozumím jasně, co by z pozice prezidentky mohla udělat pro zlepšení justice. Já myslím, že by se dalo začít ústavním soudem. Ano, máte tak. Už své tipy na to, koho byste jmenovala mezi ústavní soudce? Já myslím, že je nejvyšší čas zavést to, co tady už zavedl taky Václav Havel, to je, že prezident má skupinu a ne málo početnou odborníků, kteří mu poradí a pomohou vybrat možná i dál v rámci jakosi výběrového řízení ty nejlepší z nejlepších. A já bych dbala nejenom na tu odbornou stránku, ale také na tu morální. Aby tam byli lidé, kteří už prokázali, že své osobní zájmy nebo názory i politické dokáží jaksi zastrčit do zásuvek, když rozhodují, pokud jde o ústavnost. A to teď se týká i těch dalších soudců. Jen stručně, váš názor na současné obsazení ústavního soudu a na předsedu Pavla Rychetského je kompetentní současný ústavní soud? Já si myslím, že samozřejmě, že ano. Problém je, že 9 soudců bude muset být nově jmenováno a to je samozřejmě velmi důležité. A bude velmi záležet na tom, kdo bude prezidentem a jaké soudce vybere. Přesně tak, podstatný úkol pro novou hlavu státu a máme tady novou otázku. Já vás vítám ve vysílání a těším se. Dobrý večer. Tak jestli mě slyšíte, tak prosím, puste se do toho. Ano, dobrý večer. Tady posluchačka z Moravy a divačka, faním vašemu pořadu. A chtěla bych se zeptat paní Reuterové, kdyby se stala prezidentkou, jestli by chtěla za zády a takový tým, jak je dnešní vláda. Děkuji za odpověď. Nashledanou. Dobře, trochu nahrávka na smeč, není? Tak prezident si nevybírá vládu. A já jsem přesvědčená, že velmi důležitou úlohou prezidenta je společnost spojovat, ne rozdělovat. A mou ambicí jako i lékařky, manažerky je spíše lidi dávat dohromady. A tady bych viděla velkou úlohu v tom přimět, debatovat o některých věcech dříve, než se dostanou někam dál a než budou
zveřejněny. A zejména pokud je třeba o zahraniční politiku, tak bych velmi si přála, abychom si vždycky včas ujasnili pozice a vystupovali na veřejnost a hlavně zejména v zahraničí konzistentně a byli důvěryhodní. To je v rukou pracovitého prezidenta. Připomenu, že nám sem chodí spousta e-mailů, mnohé se dotýkají dotazů, které padají i přes telefon nebo přes Skype. Některé se dostanou v podobě lišty na vaši obrazovku, ale dáváme přednost telefonátům a vy hojně voláte, čili já vítám ve vysílání dalšího diváka, který se k nám dovolal. Dobrý večer, prosím o dotaz na paní Rojtovou. Halo. Já vás slyším velmi mrzce, ale snad to bude lepší. Dobrý večer. Teď už je to lepší. Dobrý večer, slyšíte mě? Už je to dobré a prosím o otázku. Ano. No, dobrý večer. Já bych měla dotaz na paní Rojtovou, v kterém roce vystudovala. Takže slyšíte mě? Já musím slyšíme, děkujeme za stručný jasný dotaz životopiseckého rázu. Tak základní školu v roce 68, gymnázium v roce 72 a medicínu v roce 78. A máte k tomu doplňující dotaz, týká se to srovnání školství za minulého režimu a nyní? Ano, mám dotaz. Chtěla bych se ta paní Rojtovi, kolik platila za ty studie? Já jsem za ty studie neplatila nic, já jsem tady žila bez rodičů. Hlavně, že si stěžujete všichni, nadáváte na komunisty a to já nejsem komunista, prosím, a nebyla jsem nikdy. Dobře, děkujeme, zatím školné není zavedeno, ale vy byste byla... Prezidentka pracovala... stejně nic nebude moc dělat, prostě nemá u nás... Já vám děkuju, poprosím, dotaz padl, i ten doplňující, rozumím otázce vašemu názoru, zatím není školné zavedeno, vy byste byla pro, jako třeba váš protikandidát Vladimír Dlouhý, aby studenti platili školné plošně? Já si myslím, že studenti, kteří natahují své studium, tak by si za to natahování studia zaplatit měli. Nemyslím si, že je úplně rozumné zavádět školné ve veřejném školství. Mimo jiné i z toho důvodu, že v zemích, jako je třeba Německo a v jiných, ustupují právě od toho školného, protože se ukázalo, že to ani nevede k nějaké lepší kvalitě studia. Pokud by vláda chtěla to školné zavést, já bych ten zákon nevetovala, ale snažila bych se včas řešit tu situaci tak, aby případně ty finanční prostředky, které by byly únosné pro ty studenty, byly ve prospěch škol a jejich dalšího rozvoje. Ale to je velmi složitá otázka. Tak já doufám, že takto oklikou se dostalo k odpovědi i na tento dotaz, řekl bych, provokativní lehce. A i takové tady vítáme. Dobrý večer, čekáme na dalšího volajícího, co má na srdci. Prosím. Dobrý večer. Já bych se chtěla, paní Reuter, já bych jako přála, aby se dostala jako prezidentka, aspoň by se měli konečně ženskou. A taky bych se chtěla zeptat paní Rojtovi, jestli by udělala to samé, co udělali všichni ostatní předtím, že by se rozvedla a vzala si nějakého mladšího. Tak vidíte, pan profesor Klaus, který na Hradě se nerozvedl, nikoho mladšího si nevzal, ale... Určitě ne. Ani Václav Havel, ale tak jak by to bylo v vašem případě? Já budu slavit brzo zase nějaké výročí svatby, myslím 35 let nebo ještě víc. Jsem šťastně vdaná a jsem naprosto spokojená. Děkuji za dotaz. Takže pan Rojt Sochař, váš manžel se neobává, kdyby byl přizván do pozice prvního muže Hradu, že by byl brzo zanechán svému sru. Ne. My se radujeme z našeho syna, z naší snachy a z našich krásných dvou vnoučků. Dobře, tak rodina idyla v podání Rojtových a máme tady dalšího volajícího. Dobrý večer. Prosím, dotaz. Ano, slyšíme vás. Tak stručně, jasně. Pojďme do toho. Dobrý večer, paní Rojtová. Já osobně podle článku 1 naší ústavy žiju v České republice. Vy žijete v České republice anebo v Česku? Kde? V Česku, nebo teď vám nerozumím. Vadí vám termín Česko? Tak občan České republiky se dovolal a já jsem nerozuměl poslední sentenci, jestli je to tedy narážka na termín Česko. Užíváte termín Česko? Velice nerada. Užívá se čím dál častěji. Bohužel mě vůbec mrzí to, že jsme se Československo, že jsme se rozdělili. To jsem do dneška nerozdýchala upřímně za to. A samozřejmě ten výraz se mi nelíbí, ale je bohužel hodně používaný. Tak jiný výraz nedává smysl, protože Čechy jsou jen část Česka. Je to tak. Říkat Čechy, Morava, Slezsko by bylo trochu komplikované. Měli jsme mít zemské uspořádání, bylo by to jednodušší. Dobře, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme a vy mluvte, budeme rádi. Ruml, dobrý večer, zdravím paní Rojtovou. Chtěl jsem se zeptat, jaký si myslí, že má v dnešní době šance
když v podstatě každý prezidentský odmítnutý návrh nebo podepsaný návrh se stejně znova vrací do parlamentu a parlament v podstatě ten prezidentský názor může smít ze stolu. To je všechno, děkuju. Ano, tak je to ústavně. Děkuji za dotaz. Je to jeden z těch důvodů, proč já říkám, že je hrozně důležité jednat jak s vládou, tak ale i s veřejností o těch věcech, o těch důležitých věcech, dříve než se dostanou, řekněme, i do toho Senátu, natož prezidentovi na stůl. To já považuji za klíčové a tomu já bych se chtěla velmi přesto věnovat. Nástroj VETA není tak úplně bezcenný, dokáže prodloužit ten proces, dokáže mnohdy ho i zvrátit díky tomu. Jak vy byste k němu přistupovala, byla byste častou vetařkou? Já bych nechtěla být častou vetařkou, já bych chtěla předcházet tomu, aby mi chodili na stůl špatné zákony, právě díky tomu, že bych chtěla vést tu veřejnou debatu o těch dopadech. A jestliže by i ve spolupráci se sociology a s lidmi, kteří to dokáží připravit, tak bychom dokázali ukázat na to, jaké negativa má ta či ona verze v tom zákonu a komu vlastně slouží nejenom ten zákon, ale i ti politici, kteří ho prosazují, tak si myslím, že by to velmi výrazným způsobem změnilo přístup k těm zákonům i v poslanecké sněmovně. Mm-hmm. Říká Zuzana Rojtová a vy na ní máte už další dotaz znovu skrz telefon. Já vás vítám ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, paní Rojtová. V posledních dvou letech vás často vídáme v Třeboni spolu s panem starostou města Houtkem a s ředitelem lázní Kolbanem. Může tato vaše přítomnost něco znamenat v souvislosti s chystaným prodejem třeboňských lázní? A vidíte to, tak. Tak já nevím o tom, že by se lázně Třeboň chystali prodat, naopak vím o tom, že současní zastupitele nebo rada dělá všechno pro to, aby ty lázně fungovaly dál a fungují velmi dobře. Já sama jsem usilovala o to, aby lázně byly převedeny na obec a těším se dobrým výsledkům, které ty lázně mají. Slouží jak těm pacientům, tak také městu Třeboň. Máte k ním nějaký osobní vztah? Ano, bydlím kousek od Třeboně. A k lázním něco speciálního? Ano, protože já jsem je v tom roce 98, nebylo to jednoduché, byl to jeden kostlivec, který byl takzvaně ve skříních schován, tak se mi podařilo ho vlastně vytáhnout z té rakve a zlikvidovat. To znamená, dobře, ty lázně nebyly rozkulačeny, nebyly předmětem soudních sporů po svackané privatizaci a byly převedeny na obec, která zaplatila ty dluhy, které vznikly tou špatnou privatizací. Tak já myslím, že to je důkladná odpověď na dotaz týkající se takto konkrétní věci. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Jindřich Koman. Zdravím vás, paní Rojtová, měl bych na vás tři otázky. První. Prosím tedy stručně, ale velmi stručně. Jo, budu hrozně stručný. Byla byste pro zavedení volitelného předmětu na základních školách jako výuku křesťanského náboženství? Myslím tím informace o smyslu toho náboženství, o podstatě a o historii pro a pro přínos pro civilizaci. Zkrátka návrat katechismu, ano, dál. Tak, druhá otázka. Co říkáte na zamítnutí návrhu 2-eurové mince výroční, kterou navrhovalo Slovensko, na které měl být Cyril a Metoděj znázorně se svatozáří a křížem a kvůli těmto atributům byl návrh stažen? A moje v rychlosti třetí otázka. Jestli se vám zdají platy funkcionářů Evropské unie přehnané? Na internetu totiž koluje, že například eurokomisář má 500 000 měsíčně plus náhrady a další vysoké příjmy po ukončení funkce. Děkuju, já vím, že je toho moc, ale... Ale děkuju, bylo to velmi srozumitelně, jasně a stručně podáno, tak poprosím o stručnou odpověď. Tak to první bylo... Pojďme nejdřív k té dvoueurovce a křesťanským symbolům. Tak pokud jde o tu etiku nebo výchovu, já jsem proto, aby samozřejmě nejenom jako volitelný předmět, ano, ale prosím vás pěkně, to je věcí osnov, které určuje kraj nebo zřizovatelé, ale nikoli v prezident České republiky. Vy byste ale chtěla, aby se znova náboženství učilo jako... Ale ono se učí jako volitelný předmět, jako pokud povinný. Vím, tak se učí. On mluvil pán o volitelném předmětu a já si myslím, že je dobré, aby byli učitelé, kteří to umí vyučovat. Je to strašně důležité a v každém případě potřeba učit etiku. Dobře, druhá otázka, mince s křesťanským symbolem. To je velmi nešťastná věc, já to nechápu, protože podle mého soudu neexistují žádná pravidla, podle kterých by nemohl členský stát na svou jubilní minci si vyrazit, co chce. A pokud jde o tu svatořář a kříže, tak to patří k Cyrilu a Metoději. A to samé se týká i třeba nevystyčení stromečků.
vánočního stromu v Bruselu, také z obavy, aby nebyly uražení muslimští. Taky jsem slyšela tuto verzi, údajně to bylo popřeno, že to není vůbec pravda. Mně se teda nebude líbit, já tam ani nepůjdu, ale stejně nemám čas tam chodit, se dívat na nějaké škatule místo stromečku, nepatří to do naší tradice. A poslední věc, platy evropských funkcionářů. O platech funkcionářů nerozhoduji, odvíjejí se od nějaké tradice a od nějakého průměru, který je dán i v jiných profesích, stejně tak zastoupených lidmi, kteří mají své určité vysoké vzdělání. V Evropském parlamentu byl skandál se zneužíváním diet jednotlivých poslanců. Máte s tím vy osobní zkušenost, že tam lidé, poslanci jen na začátku si brali diety a i při tom přejezdu Štrasburg, Brusel velmi nadužívali. Neznáte tuto kauzu rozšířenou německým tiskem? Nevím o zneužívání. Dobře, takže vy nezneužíváte. Ne. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Prosím, posloucháme vás a když slumíte televizi, tak to bude ještě lepší. Zajímá mě, jak se díváte na přímou demokracii a jestli sledujete dění na Islandu. Děkuji. Na Islandu v jakém smyslu? Tak Island si prošel svým bankrotem a tak dále, ale k přímé demokracii. Já si myslím, že přímá demokracie patří do rozvinuté demokracie a já ji podporovala vždycky právě proto, protože ona vlastně motivuje všechny, nejenom politiky, ale i média, k tomu vysvětlovat věci, jak si jsou a vlastně vytříbit názory. Máte pocit, že v naší republice tím, že tady se volí alespoň senátoři formou přímé demokracie a teď prezident, že tady je přímá demokracie v dostatečné míře? Tak já myslím, že asi pán možná volá po přímé volbě třeba starostů nebo primátorů. Tam je to trošku složitější vzhledem k tomu, že oni potom, když nemají za sebou tu dobře zvolenou nebo tu politickou stranu, která jim umožní prohlasovat to, co chce, tak se může ten starosta nebo primátor dostat opravdu nebo hejtman do velkého rozporu a nic neprosadit. Na druhou stranu, já si myslím, že ten způsob toho kroužkování, že je opravdu prospěšný a dokázal už nedávno pročistit přímo ty politické strany. Dobrá, máme tady poslední telefonát, prosím stručně. Tak vítejte ve vysílání. Dobrý večer, rád na České Budějovice. Prosím vás, já bych chtěl poděkovat paní Rojtové za názor, který řekla řidiči panu Smetanovi. To je jedna věc, uctivá poklona, ale ještě bych k tomu chtěl prosím vás dodat. Nikdo to nikdy neřekne. Pan Smetana zaplatil tu škodu, kterou způsobil a já se domnívám, ač nepravník, že to mělo tím skončit. Protože v podstatě následující věci, když je někdo strašně Já vám děkuju moc krát, já myslím, že jsme tu kauzu, děkuju vám každopádně za názor, i proto slouží tato telefonní linka, myslím, že jsme pana Smetanu probrali dostatečně i k té Já s váma plně souhlasím, já si myslím, že stačilo zaplatit tu škodu, která vznikla a ten další trest, že tam byl opravdu navíc, ale je to můj názor a nemohu zasahovat do jednání těch soudů. Já myslím, že takto to můžeme nechat, paní Rojtová, protože jsme se dostali na samý závěr pořadu, na další otázky už se v tuto chvíli nedostane. Díky, že jste tu byla a těším se někdy na shledání zase. Děkuji za pozvání a dobrý večer. Na shledání se těšíme zase s vámi, my, autoři projektu Volejte prezidentovi v pondělí s Pavlínou Wolfovou. Na shledanou.